dobré horké letní odpoledne, protože je ještě odpoledne, vám přeji, vážení přátelé, a doufám, že jste si toho nádherného letního počasí užili. Ono to horko sice někomu vadí, většinou starším lidem s vyšším tlakem, ale pokud máte někde na zahradě nějakou sprchu nebo něco takového, tak to jde. A je to příjemný. Je to pořád lepší než zima. Já zimu nemám rád. Jenom se nějak ty meteorologové v poslední době netrefují. Nejdřív hlásili, že nebude tak studená jaro. Bylo nejstudenější jaro za 61 let. A to přitom třeba květen byl nejstudenější od roku 1941, to znamená ještě dřív. Pak hlásili, že má být červen deštivý, chladný, že asi se třicítek nedočkáme. Podívejte se. Je takové vedro, že nám nově rekonstruovaná dálnice praská horkem. A dokonce na jedné z té dálnici se stala řetězová nehoda, protože se tam nabourali auta u té praskliny. Víte, já vím o kusu betonové dálnice, kterou stavěli čeští dělníci za okupace, za protektorátu. Je to jenom taková krátká vzdálenost, asi 12 kilometrů, 12 kilometrů, nevím přesně. A jezdil jsem tam po té silnici, po té někdejší dálnici, dneska nevede od nikud nikam, tak jsem tam jezdil na kole. A jezdilo tam hodně lidí jezdit na kolečkových bruslích v letě, protože ta silnice, kterou stavěli čeští lidé, já vím, že můj děda říkal, že tam byl nahnán, tak já musel tam pracovat za okupace, protože měl škraloup jako legionář a tito lidé museli chodit na nucené práce. A ta silnice tam stojí dodnes, není udržovaná, nijak se neopravuje. A stojí tam betonová silnice a kromě těch spárů, které jsou vylité asfaltem, tak tam to není prasklé. A tady ti naši nedokáží udělat silnici, aby nepraskala. No, ono to bude asi zřejmě tím, že se to šíjí, co si budeme povídat. Tak, dneska máme, přesně dneska, 21. června, máme 400 let výročí strašlivé tragédie na Staroměstském náměstí, a to popravu českých stavů. Nám ve škole učili, nebo nás učili ve škole, když jsem chodil na základku, už je to strašlivě dlouho, že to byli čeští 27 českých pánů. Ono to tak docela pravda nebyla, protože tehdy se slovo pán ve středověku počítalo jako ve smyslu šlechtic. Ti byli jenom tři. Potom tam bylo 7 rytířů. To byla nižší šlechta taková. A ti ostatní to byli měšťané, vědci, myslitelé, včetně německých měšťanů pražáků, pražských, kteří byli bohatí a nechtěli, aby se tady ujali vlády krutí Habsburkové. Já jsem dnes dostal maila, kde mi píše naše paní posluchačka Renáta. A já to přečtu, protože já jsem ten článek četl taky, a taky mě to pobouřilo. Poslechněte si, co napsala taky takzvaná historička. Naše paní posluchačka Renata píše: Dobrý den, pane Kapale. Ráda poslouchám vaše skvělé pořady i z našich dějin. Dnes jsem si přečetla článek na aktuálně.cz o popravě 27 českých pánů a nevěřila jsem svým očím, jak historička Marie Koldínská drze přepisuje nejtemnější část dějin našeho národa. Ten článek je něco tak úděsného, že jsem se šíleně rozčilila, jak bez zábran přepisuje naše dějiny ve prospěch Habsburků.
jestli je více takových čtenářů, u kterých tento článek vzbudil takovou nevoli jako u mě, tak jsem se chtěla zeptat, zdali by nějakou cestou šlo tuto historičku donutit, aby se za svůj článek omluvila. Tímto způsobem také ovlivňuje naši mládež a ta si vůbec nebude vážit naší české minulosti a velkých českých osobností. Nebo o tomto tématu promluvit v rádiu. S pozdravem, Renata. Ta takzvaná historička totiž řekla, že ta krutost se císaři Ferdinandovi vyplatila, protože byla účelná, účelová. Potřeboval zastrašit český národ. A dále řekla, že to vůbec je omyl, když se říkalo, že bitvou na Bílé hoře a následně touto strašlivou popravou. Mimochodem apelovali, aby nebyli popraveni ti lidé, apelovali evropští panovníci, francouzský, anglický král. Dokonce tehdejší papež napsal encykliku císaři Ferdinandovi, aby nepopravovali. Ale on byl krutý a na nic nedbal a nechal je popravit. A navíc ještě některé z nich krutě mučil. Asi nejhorším na tom byl vědec, rektor pražské univerzity, lékař, člověk, který u nás první provedl pitvu, Jan Jesenius. Protože tomu katmidlář nejdříve musel vytrhnout jazyk, protože císař tvrdil, že tímto jazykem burcoval lid proti, k odporu proti němu. Pak mu byla uťata pravá ruka. Odůvodnění touto rukou psal bužické spisy a teprve potom byl sťat. Ono těch mrtvých bylo poměrně víc, to se málo kdy ví, protože tohle to byly jenom ten spektakulární poprava těch 27 pánů, nebo řekl bych odpůrců Habsburků, a byli to španělští Habsburkové. Císař ten byl vychováván velmi tvrdě ve Španělsku. A potom byly další následné soudy a spousta lidí byla ještě na doživotí zavřená, byli oběšeni někteří lidé vypovězení. A potom se stalo to, co paní historička Koldínská v podstatě znevažuje. Že to nebylo, že by ňá byla popravena elita českého národa, ale byla. Byla to myšlenková, duchovní elita, která se nechtěla, a bylo úplně jí, nechtěla se smířit s tím, abychom se dostali do područí krutých Habsburků, protože jsme věděli, nebo naši předci věděli, co to bude znamenat. A měli pravdu. Protože po této popravě a po Bílé hoře tento císař rozdal, vážení, dvě třetiny majetku, to byly majetek v Čechách, dvě třetiny rozdal svým nohsledům. Pronásledovali Čechy. V českých zemích to byl Karel Lichtenštejnský, který dostal ohromné majetky za to, že pronásledoval Čechy. A teď mají tu drzost Lichtenštejnské knížectví, nebo vévodství, nebo co to je, Lichtenštejnsko, že tento majetek, který dostal český majetek, který po Bílé hoře a po popravách na Staroměstském náměstí dostal Lichtenstein, tak to byl kat českého národa. Na jeho rozkaz byli věšeni i ti venkované, kteří neodevzdali česky psané Bible. Většinou se jednalo o Bibli kralickou. Tak je věšeli za to. Když tam ty drábové našli někde u nějakého toho vesnického písmáka, kronikáře, našli česky psanou Bibli kralickou, tak to byl důvod k oběšení. A toto se dělalo z rozkazu krutého Karla Lichtenštejnského. A právě o jeho majetek, který on dostal, v podstatě na úkor všech vyhnaných správných Čechů, tak teď mají tu drzost
Lichtenštejnsko, že to chce dostat zpátky. Na Moravě to bylo ještě horší. Na Moravě totiž Lichtenštejn byl světský vládce, ale na Moravě tam vládl podobným způsobem, neli krutějším způsobem, biskup Dietrich Stein, Buvlen Němec. A ten dělal to též, co dělal Lichtenštejn tady u nás a jeho pohunci, tak to dělal katolický biskup Dietrich Stein na Moravě. Takže to, že se takhle otáčejí dějiny, ta paní Koldinská říkala, že Češi jsou ovlivněni Jiráskem, Palackým a já nevím kým ještě, že to tak nebylo a že v podstatě umíte si představit, co to musí být za člověka, tato paní, když řekne, že krutost se císaři vyplatila. Ona se taky ta krutost vyplatila o staletí později Karlu Hermanu Frankovi především, když tady popravoval za Heidrichiády nevinné lidi. Taky, aby lidi měli strach. Taky to bude omlouvat, stejně jako to omlouvá Herman, který dostává, v těchto dnech dostal nejvyšší vyznamenání sudetoněmeckého landsmanšaftu. A že by ti sudeťáci si přestali dělat nároky, ani náhodou, ani náhodou. Ono se jim už nejedná o ty vrácení majetku. Oni chtějí peníze, abychom jim to vyplatili. Přitom mnohem více lidí muselo odejít z pohraničí a to byli lidé, kteří se ničím neprovinili. Na rozdíl od těch, kteří byli odsunuti, protože byli odsunuti pouze ti, kteří zahodili české občanství a vzali si občanství říše německé. Pamatujete přeci z těch filmů a z knížek, jak řvali Henleinovci Heim in Reich, no tak tam potom šli. Takže tohleto, já jsem strašně rád, že dnešní den si Lenka Procházková, Ivan David, pokud se pamatuju, Josef Skála a další skvělí lidé, že udělali takovou vzpomínkovou akci právě při 400letém výročí popravy, strašlivé popravy, 27 českých lidí, tak oni tam byli i ty Němci, ale oni se hlásili češství. To byli původem Němci, ale oni se prohlašovali za Pražan. Tak jsem rád, protože takovýto lidé, jako je tato paní Koldinská, tak ty se budou snažit těm mladým štípit do hlavy, že nemá být na co hrdí. Odešla většina intelektuální společnosti, české společnosti, do exilu. Nejenom Jan Amos Komenský, ale byli to mnozí a mnozí další. A takhle to, řekl bych, znevažovat, je to vidět jenom, co za účel to má, jaký úkol mají. Mají v podstatě jediný úkol a ten je tu mladou generaci, nás už nepřesvědčí, my to víme, ale tu mladou generaci, která se o tom ve škole neučí, proto se taky pan Koudelka z Bisky tak rozčiluje, že se učí ve školách ještě dějepis, že bychom to měli zrušit dějepis. Právě proto, aby ti lidé neznali svoji, ty mladí lidé neznali svoji historii. A já nevím, kdo to řekl, a řekl to velmi rozumně a velmi chytře, že národ, který zapomene vlastní historii, si je nucen jí prožít znovu. A já bych tu historii po bělohorské době, bylo to 360 let strašlivého útlaku. A není pravda, že jsme se tady měli dobře. Není to pravda. Tady se dala veškerá moc, se dala pánům. Robota byla neskutečně tvrdá. A že potom Marie Terezie ji zrušila. On ji zrušil Josef II., ale a Marie Terezie, že dala povinnou školní docházku? Ano, dala, ale věděla proč. Právě proto, že tehdy se začala rozjíždět manufakturní výroba a tam ti lidé, kteří tam pracovali, museli mít určité znalosti.
Takže to nedělala z lásky k Čechům, ona je nenáviděla Čechy, Marie Terezie. Proto je úplně směšné, že se jí tady dělají nějaký pomníky. Ona je nenáviděla, teď byla českou královnou a trvalo to 2 roky, než se odhodala vůbec přijet ke korunovací. Mluvil jsem o tom v jednom ze svých cyklů. Takže vážení přátelé, tohle to je strašlivá věc. Já jsem rád, že jsme se o tom zmiňovali, jsem rád, že lidé kolem Lenky Procházkové udělali ten happening nebo udělali tu vzpomínkovou akci. Stejně tak jsem rád, že jsme si mohli s Josefem Skálou povídat o dní, který bude zítra, tedy dní přepadení Sovětského svazu hitlerovským Německem, než ne nacisty, ale Němci, což byla nejhroznější válka v dějinách lidstva, kde Němci páchali největší svinstva a zrůdnosti. Toto vše bychom neměli zapomínat. Další věc, která by se neměla zapomínat, tak je, teďka jsem si připravil ještě jednu věc, já se k tomu vrátím posledně. O čem chci ještě hovořit, vážení přátelé? Vydali bisáci zase koudelky na popud ministra vnitra Hamáčka informaci o stavu extrémismu a předsudečné nenávisti v České republice. A ejhle, jediná extrémistická a předsudečně nenávistná skupina je SPD. No, divíte se? Já ne. SPD rostou preference. SPD je jediná strana, která prosazuje zájmy českých lidí a české zájmy ve sněmovně. A tak se proti ní musí bojovat všemi možnými způsoby. A proto ji označili jako jedinou extremistickou stranu u nás v republice, která, jak tam bylo psáno od těch bisáků, má schopnosti a možnosti ovlivnit myšlení lidí tak, aby je volili, a extremistické, xenofobní, rasistické a všechny možné istické názory prosazovat ve sněmovně. Zkrátka, vlastenecké. Protože to, co zavání vlastenectvím, tak to je pro tuto současnou garnituru těch mocných asi jako čertovská síra ve středověku pro inkvizitory. Nic jiného to není. Oni se toho neskutečně bojí a neskutečně štítí celého vlastenectví. A uvidíme, jak bude pokračovat ten boj establishmentu proti SPD. A ještě bych se chtěl vrátit k tomu, že teď nedávno byl asistent Jardy Foldiny, Walter Kraft, se odvolal, byl odsouzen a byl mu ten flastr přiznán. A teď si představte, že jeho obhájci, on byl odsouzen za podněcování nenávisti a tu předsudečnou nenávist, že šířil. A přitom psal jenom pravdu o tom, co se děje v západní Evropě. Něco podobného jako paní Maříková, která má naštěstí imunitu, což Walter Kraft jako asistent neměl. A teď si představte, že když ta obhajoba jeho chtěla na té soudkyni, aby vyjmenovala jednotlivé trestné činy, kvůli kterých jsou soudili, tak ona prohlásila, že došla k přesvědčení, že tím, že tam napsal ty slova, která napsal, takže tím došla k přesvědčení, že spáchal trestný čin předsudečné nenávisti. A za to byl odsouzen. Přesně stejná rétorika, jako byl Urválek, jako byl Vaš při procesu s Miladou Horákovou. Oni také došli k přesvědčením, že to byla
že Milada Horáková byla zrádkyně, zaprodankyně a spolupracovala s cizí rozvědkou. Došli k přesvědčení. Důkazy neměli žádné. Stejně jako tato soudkyně, jejíž jméno si nepamatuju. Je to tady zpátky, máme tady zpátky 50. léta. Naštěstí tady nemáme trest smrti. Protože kdyby tady existoval trest smrti a mnozí po ním volají, věřte tomu, že tito lidé v těch politických procesech by ten trest smrti jako v těch 50. letech dostávali tehdy. Heliodor Píka, Milada Horáková a další, takže by se odsuzovali k tomu trestu smrti dneska taky. Takže oni chtějí zastrašit ty vlastence. Oni chtějí zastrašit všechny lidi, kteří nechtějí se podvolit. Naštěstí se jim to nedaří. A teď se bude jednat o jinou věc a velmi důležitou věc. Teď se bude jednat o to, zdali skutečně SPD do voleb natolik posílí, aby byli nepominutelní ti poslanci. Protože už pan Babiš říkal, a už si to tam žehlí u Šlachty, že pan Šlachta je pohledný muž. On sice neumí mluvit, šumluje, to je velký handicap u politika, ale babám se, starým ženským se líbí, no tak ho budou volit. To sami takhle volili dámy Grosse, Klause, jenom proto, že se jim líbil, těm starým paním. To, co dělali ti lidé, jaké zastávali názory a postoje, to jim bylo jedno. On se jim líbil. A teďka to bude s tím Šlachtou. A Babiš už si Šlachtu namlouvá, protože i Babiš, on vůbec není blbej, ví nebo předpokládá, stejně třeba jako my tady u nás v rádiu a naši hosti, že ČSSD se pravděpodobně do sněmovny nedostane a pokud se tam dostane podvodem a ty tady budou, tak budou mít jenom takovou zanedbatelný počet poslanců, že pro Babiše už by to nebyla relevantní koaliční strana. A tak by tam potřeboval někoho jiného, který má podobné smýšlení jako on. A našel ho ve Šlachtovi. A já jsem strašlivě zvědavý, jestli český národ, čeští voliči, jestli osvědčí selský rozum tak, jako osvědčili selský rozum při dvojí přímé volbě prezidenta republiky, což byli američtí, ty marketéři, ty poradci, strašlivě překvapení, jak při první, tak při druhé volbě, že ať dělali, co uměli, takže ty jejich kandidáti nevyhráli, na rozdíl od Slovenska, kde samozřejmě se vytipovali Serešovci Čaputovou a taky prosadili. Tak já doufám, že stejně tak budou moudří naši voliči a nebudou volit strany, které nemají pro český a pro národní program. Pan Šlachta jasně říkal, on nemá program totiž ještě, on není registrovaný. On to dělá velmi šikovně, je to policajt. A já říkám, jednou voják, jednou policajt, vždycky policajt. Ti lidé se nemění. A on to ví moc dobře. No takže on nemá program, aby náhodou si nenaběhl tak, jako si naběhli piráti a nabíhají si piráti, protože se na ně projevují to, co všechno chtějí s námi vyvést a byla by to tragédie. Lidé by si to měli uvědomit a měli by to říkat těm svým mladým, kteří chtějí volit piráty, protože já to říkám, volte piráty a nebudete mít po rodičích dědictví. Nebudete mít nic. Všechno bude sdílené, de facto, když vyhrajou piráti, samozřejmě za mohutné pomoci ODS a topky, tak během krátké doby tady máme, vážení přátelé, po soukromém vlastnictví. Ne, že by to
A musím to opakovat znovu, já už jsem to říkal, ale ne, že by to udělali vyhrášku, jako se to dělo v 50. letech, ne, daněma. Oni ty soukromé nemovitosti zdanějí tak, že to lidé nebudou moct uplatit a velmi, tam jsem slyšel, rádi se toho zbaví pod cenou. Já jsem slyšel jednoho odborníka, který říkal, no to nemůžou udělat ty piráti, protože by se zhroutil trh s nemovitostmi, ale můžou to udělat. Můžou to udělat. On by se zhroutil ten trh těch malých developerů, překupníků, šmejdů, šejdířů, který na tom vydělávají. A představte si, že nám přišel dopis od jednoho člověka, včetně všech kontaktů, který nám nabízel, že nám bude dávat 25 tisíc měsíčně, když na něj necháme přepsat dům, aby ho měl pro děti. Umíte si představit tu drzost? Já jsem mu chtěl sprostě odpovědět a Sonja říká, kašli na něj, takový idiot. Ale to je přesně ono. To je přesně ono. Tyhle ti lidé už se takhle otáčejí a těm starým lidem to si najdou, nabízejí peníze, aby jim dali ty nemovitosti. Zapakatel v podstatě. Zapakatel. Nechají tam dožít ty lidi staré. Ale vyplatějí jim potom zlomek hodnoty toho baráčku třeba, nebo ty nemovitosti. A ten trh by se zhroutil, ano, zhroutil by se trh takový, jaký známe. A kdo by kupoval ty nemovitosti, kterých by se lidé museli zbavovat, protože by jinak na ně skočili exekutoři a stejně by jim to sebrali? Korporace. Korporátní fašism. Korporace budou skupovat nemovitosti, korporace s nimi budou nakládat, nejprve to budou domy, chaty, pozemky, potom to budou auta, se budou muset sdílet, takže se přijde o soukromé vozidla a za chvilku staré lidi chtějí piráti ji vyhodit z vlastních domů, odkoupit to, říkám zapakatel, a dát je do starobinců a použili slova ne domovy důchodců, starobince. Toto nás čeká, pokud vyhrajou piráti, vážení přátelé. A toto bychom si měli opravdu hodně a hodně rozmyslet a měli bychom hovořit s těmi mladými, já to teda dělám, kteří by chtěli piráty volit. A hlavně jsem přesvědčen o jedné věci, že pokud by se jim to dobře vysvětlilo, tak pochopí, co za zrůdnost se schovává za značkou piráti. Tak vážení přátelé, to bylo všechno, co jsem vám chtěl říct. Já se podívám jenom teď na SMSky a zapínám telefon, to znamená, že můžete i od této chvíle i telefonovat, abychom se mohli popovídat, tak se podívám na první SMSku. Jo, takhle. Ve čtvrtek, když jsme tady měli pořad s Pepíkem Skálou, tak jsem nevzal všechny SMSky, protože se to nedalo, ale byla tam jedna SMSka, kterou vám přečtu, protože ona to má souvislost. Zdravím. Od maminky jsem slyšela, že nebýt v roce 1947 Sovětského svazu, tak jsme pomřeli hlady. Víc se nevyjadřovala a už nežije. Váš názor, píše posluchačka Pet z Plzně. Psala ve čtvrtek, je mi to líto, že jsme tohle protože já to vysvětlím teď, ano. V roce 1947 bylo ohromné vedro, až umírali lidi na ulici na úpaly. Bylo strašlivé sucho. Nebyla naprosto žádná úroda. V roce 1947 měl Stalin a Sovětský svaz problémy se suchem taky. Sucho nebylo jenom dál na východ za Uralem. Tady v té evropské části bylo taky sucho. Dokonce jsem viděl někde v nějakém muzeu, že tehdy zemědělci snažili se udělat smírčí kříž, protože nepršelo od března snad do srpna. Takže úroda nebyla. A já si to pamatuju od mojí babičky, jak říkala,
že opravdu tam na nádraží do Staré Boleslavi přijel vlak z Ruska, přeložený na naše vagony s obilím, a tam jezdili ty nákladňáky nebo koně s vozy a vozili do Brandejského mlejna obilí z Ruska, kde se z toho mlela mouka, pekl se z toho chleba, a to nás zachránilo od hladomorem. Je to pravda. Ono totiž to musel, v té době se jednalo o to, že začínala studená válka. A Stalin potřeboval u těch svých satelitů, u těch států, které osvobodila Rudá armáda, tak potřeboval, aby byli při něm, aby si nenechali vnutit maršalův plán. Protože to byl zase podvod, jako obvykle. A tak, i když sami měli nedostatek, snížili příděly potravin a těm státům, protože to bylo třeba v Polsku, Maďarsku, ale i v Německu, teda ve východní části, to sucho a neúroda, tak tam zásoboval tím obilím, které v podstatě utrh od úst těm Rusům. Ne, že by jim nedal nic, ale oni ho museli snížit ty příděly, aby bylo i na ty ostatní. Je to pravda, kdyby bývalo nepřišla tato pomoc, obilná pomoc ze Sovětského svazu v roce 1947, tak by to tady s náma dopadalo velmi, ale velmi zle, protože tady nebyla vůbec úroda. Tak. A jdeme tady na další otázku. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Poslouchám vaše skvělé povídání o naší historii. Dovolte připomenout i kus té novodobé mezinárodní, zejména například v kontextu, až se bude připomínat jen to zlo komunistického režimu, zejména poprava Horákové. Teď 19. bylo výročí popravy Rosenbergových, kdy u ETL, které nebylo prokázáno nic, šlo o justiční vraždu bez diskuze. Popraveni byli v den výročí jejich svatby. Tak jen, že ta země svobody USA má stejné skvrny, píše Jirka z Pardubic. Ano, máte, pane Jirko, pravdu a díky za SMSku, protože to byla další věc, o které jsem chtěl hovořit a zapomněl jsem na to. Ano, dneska je výročí vraždy manželů Rosenbergových. Ono je prokázáno, že Rosenberg, oni to byli Židé, takže ten opravdu předával informace o atomovém programu do dalším lidem, kteří to potom předávali do tehdejšího Sovětského svazu. U té ETL se v podstatě nic neprokázalo. A oni ji popravili jenom proto, aby nebyl svědek. Dokonce ji popravili jako druhou. Ona přišla do té komory, kde bylo to letické křeslo, a byl tam ještě cítit spálený pach, kde umíral její manžel. A tam ji popravili taky bez jakýchkoliv důkazů. A co řekl ten soudce? Že oni jsou vinni mnohem horším zločinem než masový vrazy, protože dali Sovětskému svazu materiály k výrobě atomové bomby, čímž ty Sověti tu atomovou bombu měli mnohem dříve než bez jejich pomoci. A tu atomovou bombu, že ti Sověti použijí, neřekli možou, použijí na lid Spojených států a tam budou desetitisíce a statisíce obětí. A právě to říkal soudce pro odůvodnění trestu smrti na elektrickém křesle. Takže ano, máte pravdu, pane Jirko, proti ETL Rosenbergové neměli naprosto žádný důkazy, nic. Ono se ani neví, ona nepromluvila, ale ono se ani neví, jestli o tom věděla a mlčela, anebo jestli o tom vůbec ani nevěděla. Faktem je,
že poprava v den výročí svatby byl výsměch soudců a americké justice těch lidí. Nehledě na to, že nebylo vyhověno žádostí opatrovníků dětí Rosenbergových, kteří chtěli popel rodičů, aby je mohli pohřbít. Ne, on byl naložen, ten popel Rosenbergových byl naložen do letadla a rozprášen nad Atlantickým oceánem, aby po nich vůbec nic nezbylo, prý, aby se nestal ten jejich hrob poutním místem. Takže ani těm dětem ne 6 a 9 let jim bylo, tak nevyhověli, takže ty Rosenbergovi ani nejsou nikde pohřbeni. Ani jejich popel nespočinul nikde, ale je rozprášen v moři. Je to tak, je to svinstvo. Máme tady další. Zdravím, pane Kapale. Jak jste řekl, že se šlachta líbí starším ženám, tak bohužel mám informace, že se líbí i mladým mužům, takzvaný homosexuálům. Radek z Moravy. No, Radku, to je docela možné. Já mám mezi svými známými mám jednoho velmi dobrého kamaráda, homosexuála, Zdenka Chytru, který se s tím netají. Je to velice rozumný, chytrý, mám ho rád, je to velice rozumný kolega dneska už. A já se ho na to musím zeptat, až tady někdy zase bude. Takže nevím, je to docela možné, ale vím o tom, že hodně tam píší na těch diskuzích dámy a většinou se jedná o ty starší dámy. Mimochodem, jestli pak, vážení přátelé, víte, kdo je největší podporovatel poslance Lubomíra Volného? Nejsou to muži. Jsou tam taky nějací, ale nejsou to muži. Nejsou to mladé ženy. Jsou to většinou starší babičky a ti si na něj nenechají šáhnout. A přitom ani netuší a píší tam, zase jsem to četl, jak on se za nás bere, jak oni mu to neuznávají. Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Politika se nedělá na náměstích. Na náměstích se dělají demonstrace a vystupují aktivisté. Skutečný politik, když chce něco změnit, tak se snaží změnit zákon. A když se ten zákon snaží změnit, musí dát pozměňovací návrh, který má určité náležitosti. Není to žádná legrace. Musí to být paragrafové, musí to odpovídat zákonům dalším. Je to velmi složité. A podívejte se na pana Volného. Vždyť on od samého začátku, co je ve sněmovně, nepředložil žádný návrh z novelu, změnu zákona, nic. On žve, že ano. Tak se podívejte, veškeré pozměňovací návrhy a takové věci jsou ve sněmovně, jsou v podstatě, teďka mi vypadlo slovo, no, jsou zaznamenávány. Jo, takže se tam není jediný návrh. Takže on co dělá? Jenom huláka. A nevědí jeho příznivci, nevědí, že ono se panu Volnému, panu Bojkovi, ale především paní Wolfové, která je zatím a která to všechno řídí, Volný blok neřídí pan Volný, to je jenom figurka, ten musí poslouchat. Všechno to řídí tvrdou rukou paní Wolfová. A paní Wolfová, já to opakuju po několikáté, ale musím, má jeden jediný cíl. Dostat 1,5% aspoň, protože 1,5% všech hlasů znamená státní příspěvek ve výši 9 milionů korun. Každý z nich by si vzal po 3 milionech.
Paní Wolfová v tom má praxi. S panem Hanikem a s paní Bobošíkovou založili Suverenitu a dostali 39 milionů. Já jsem posledně se rozvášnil a řekl jsem 49 milionů, ne 39 milionů. A každý z nich si vzal 13 milionů korun. A paní Wolfové zřejmě za těch 10 nebo 11 let, tak už docházejí penízky, tak by potřebovala další. A tak se jí velmi dobře, jako cvičená vopička, hodí pan Volný. A když jsem se ptal pana Haniga, jestli něco voličům taky dali, proč by jsme dávali, ty nám dali jenom hlas a to je všechno. My jsme si to rozdělili a byl strašně naštvaný na paní Bobošíkovou, že tam přitáhla ještě tu Wolfovou. Já jsem říkal, no a proč jako? No kdyby jí tam bývala Bobošíková nepřitáhla, tak jsme si to mohli dělit jenom dva ty peníze. Takhle jsme museli tři. Aspoň vidíte, o co těm lidem jde. Oni vědí, že se tam nedostanou. Jde jim o to, aby dostali minimálně 1,5%, a kdyby dostali přes 3%, jako třeba ta Suverenita měla 4,7, tak to dělalo 39 milionů státního příspěvku. To jsou pěkný peníze, že jo? Za to stojí někde něco kafrat na náměstích. A nic o nic jiného. A dokonce tady mám mail, kde mi píše jeden ten člen jejich bývalý, že pokud dostanou ty peníze, tak to potom rozpustí a zruší. Tak, máme tady telefon. Dobrý večer, nebo dobrý dobré. Dobrý den, tady paní Irena Nguyenová, volička, a žádné takového já tady neproslavuji, žádného šlachtu. Já vím, že to je parazit tam nasazený, aby prostě bral hlasy. Volný je to samé a ostatní ty Piráti, Milion chvílek, Stan, ODS, Zelení, KDU, Topka, co jsou sluníčkáři, všichni tyhle z ty strany, to jsou všecko jenom prostě fašistická banda. Jediný, kdo je SPD, a já tady opravdu nehoruju žádnému jakýmusi Volnýmu, který je, víte co, co si přivydělává na těch penězích, chudoba, a potom ten Šlachta, to je nasazený, aby bral hlasy. To je gestapák a normálně fašista, zloděj z těchto hlasů. Jinak, prosím vás, lidé, volte SPD, nebo toto ty lidi opravdu nám zničijou. Zničí Českou republiku. Ano, zničili by Českou republiku, je to pravda. No, jinak já budu končit a prosím vás, lidé, vy starší ženské, prosím vás, chcete si svoje vnoučata zničit tady s tímhle Šlachtou a s tím Volným? Co to jsou všecko podfukáři, jako když je to Čaputová, jak říká ten Pičutová, tak to je to samé. A je to nasazený Sorosem, aby prostě tady nám zničil a nás znárodnili si Němci s těma muslimama. Tak zatím, naschledanou. Naschledanou. Dobrou, naschled. Naschled. Ano, je to pravda, paní Jirenka má naprostou pravdu, protože já se dokonce domnívám, a bylo teda už řečeno, že pana Šlachtu financoval pan Kellner. Kdo ho financuje teďka, nevím, ale už podle opravdu skutečných odborníků toho muselo stát aspoň 10-15 milionů zatím, tak nevím, kdo ho platí, protože on není povinen, protože nemá zaregistrovanou tu hnutí, ještě nemá ani program a lidi už mu dávají hlasy do preferencí a já nevím, co ještě, a nevědí o něm vůbec nic. Teď on nemá žádný program, že bude zatočí s korupcí. 30 let dělal policejta protikorupčního. S kým zatočil? S kým zatočil? Jediné, s kým zatočil, tak byla Naďová, která dřela pro Nečase jako kůň. On už neříkal, ale v jaký poloze dřela jako kůň. Jo, tak to bylo jediné a vedlo to k pádu vlády. A jenom proto, že to dostal nařízeno spoza moře, protože tam se jednalo o to, že to vypadalo, že by na dostavbu dalších dvou bloků Temelína mohla Česká republika ten tender vyhrát, Rosatom s českou firmou dohromady.
tak proto musela padnout Nečasova vláda a protože teďka se jedná o Dukovany, tak museli přijít Vrbětice a Čína a Rusko musí být z toho vyřazený. Ale my jsme se o tom bavili s panem Skalickým, ono to dopadne tak, protože Westinghouse to neumí dělat, takže že to budou dělat stejně dodávat Rusové, akorát, že to bude přes Westinghouse a bude nás to stát dvakrát tolik, než kdyby nám to dělali Rusové. Takovýhle my jsme hospodáři, takovýhle my jsme idioti. Tak máme tady další telefonát. Dobré odpoledne, nebo dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pane Kopela, je tady Michal Střebíče. Já mám jenom dvě takové věci. Jednu věc, jak jste říkal o tom hladomoru v tom 47., tak normálně by vás překvapím, teďka psal o tom o víkendu, 19. myslím, že vyšel ten článek. Psal o tom i CNN Prima News dokonce, psali tam o tom bedru ve 47. a jak vlastně Sovětský svaz tady poslal pomoc, to obilí, jak jste říkal, a že mezi tím vlastně za ty dva roky v Sovětském svazu na hladomory zemřelo vlastně 2 miliony lidí. A že i tak jako Sovětský svaz posílal nám pomoc, takže to dokonce bylo na CNN Prima News, což jsem čuměl. To je jedna věc. A potom, jak jste se bavil o těch dálnicích, tak já jsem se schválně jenom tak ze srandy podíval na výstavbu dálnic v Číně. No. Od 89. roce, jo, kdy tady byla vlastně ta katastrojka naše Česka, tak Čína měla 147 kilometrů dálnic. Hmm. No. A za tu dobu, co se u nás postavilo nějakých 350 nebo kolik kilometrů dálnic, tak v Číně je k roku 2020 postaveno 150 tisíc kilometrů dálnic. Ale jaký? Já jsem je viděl taky. A ještě přesně, kdo je viděl, tam ty vysuté mosty a podobně, terénem to vede. A roční přírůstek dálnic zhruba v Číně je nějak kolem do 9000 kilometrů, což jenom pro představu je zhruba, kdyby člověk se sedl do auta v Praze, dejme tomu, a jel na Mount Everest. Jo? Tak takovou vzdálenost oni postaví v dálnicích v Číně a v tom terénu, který tam mají. Jo? A my tady ročně postavíme asi 15 kilometrů průměrně. No a ještě to praská, když přijde první teplo. Jo, ještě to praská, když je teplo. Takže my máme zase demokracii, víte co, pane Kapele. Oni sice staví jak čert prostě, a to ještě, pane Kapele, a to ještě oni staví třeba v Srbsku, vlastně postavili napříč Srbském dálnici. Ano. Oni staví ještě po světě, v Africe a podobně. A nemluví o tom, jak staví, ale my se budeme nad něma pohoršovat, jaká je to hrozná země. Takže tak, jo. Jak ubližujou Tibetu. No, halo? No, říkám, jak ubližujou Tibetu. Si musíme stěžovat. No, přesně, no. Přitom o tom Tibetu to je úplně jinak, jo? Úplně... Jo, no tak samozřejmě tam to vůbec. A to samé i s těma Ujgurama. Když to říkal, myslím, že Oskar Krejčí, že vlastně od té doby, co tam Čína vlastně s těma muslimama dělá trošku pořádek, takže tam nebyl jediný útok jako nějakých teroristů, tak jak je třeba v těch jiných islámských zemích v Afghánistánu, kde to nemají pod kontrolou ty jakože vyspělejší země, tak jsou tam furt nějaké sebevražedné útoky. A od té doby, co tam Čína prostě udržuje pořádek, tak tam žádný útok nebyl. Jo? Ano, přesně tak, protože ty Ujgurové jsou muslimové a jsou muslimy poňoukaný, aby dělali bordel. Ano, jo? Ano. Takže ano. Oni si tam říkali, tak si tam vy si vyznávajte Aláha, jak chcete, ale budete dělat, budete se chovat slušně, takže jistě, ono to s ním jinak nejde. No, ono to možná i v tom Afganistanu, tak ono, sice tam Turci dělají záluzk v Afganistanu, ale i Číňani říkali, že velice ochotně by si to tam převzali a udělali tam pořádek. Možná, že to je jediný recept, jako tam trošku udělat. Víte, v tom Afganistánu to ještě nebude hned tak jako jednoduchý. Když tam Talibán vyhnal Rusy, protože tam se nedá vyhrát, to Rusové pochopili a vrátili se teda, no. Tak Talibán totálně díky šarie zrušil pěstování máku. No, jo. A proto tam přišli Američani a za doby těch 18 let se tam zvedla produkce
o 360% toho opia. A jezdí tam dvakrát denně, tam jezdí, lítají tedy vládní vojenské speciály do Spojených států, právě proto, že CIA z černo prodávaných drog financuje všelijaké ty své šmejdy, a takový ty šméčka Akademii Blackwater, je? Blackwater, dneska to je Academy, ano, přesně tak. Z těch peněz platili třeba Kyjev, Majdán. No, je to tak, no je to tak, a jako s těma letadlama samozřejmě, ale to jako to je těžko říkat, protože tady už se člověk dostává na tenký let, jako já sám znám nějaké lidi, kteří mi to potvrdili, že to je pravda, jako jo, teda je to, jsou to jako vzdálenější známosti, ale prostě řekli, že jo, že to tak je, no tak potom, že jo, potom, když se člověk podívá na film, tam americký gangster s tím Denzelem Washingtonem, jak to myslím tehdy, já nevím, jestli z Vietnamu vozil ty drogy, tak ono v podstatě takhle to asi probíhá furt, no. Mě to konkrétně řekl, já, který tam sloužil. Jo, já jsem se taky dozvídal, že tam lítají letadla bez imatrikulace. Ano, bez imatrikulace, jo. Ano. Jo, že... A v noci zásadně, a kdyby náhodou to někdo chtěl fotit, tak po něm můžou i střílet, no, tak jako asi tak. No, jo, no, jistě. Ale to už fakt jako se dostáváme asi na tenký let. Ne, to nebudeme o tom zase, to jenom, no. Jenom jsem chtěl tím říct, že on ten ústup Spojených států z toho Afghánistánu zase, se domnívám, až tak rychlej nebude. No, oni tam budou to muset asi se domluvit, kdo to tam přebere, jestli ti Turci nebo Číňani, no. Ano, přesně tak. Já, no. No, takže uvidíme. Číňani, ne. Co se chystá s ostatníma armádama tady, jestli, já furt nevěřím tomu, že nějaká válka bude, protože si myslím, v celku překvapuje ten Biden, jak funguje, jako, že, jako, si myslím, že to je docela dobře, že tam je teďka ten Biden, jako, podle toho, jak teď vlastně dělá tu politiku zahraniční, takže uvidíme, no. Já jsem přesvědčený, že válka s Ruskem nebude taky, protože jasně řekl to Putin, Lavrov i Šojgu, to znamená tři nejdůležitější muži, tak řekli jasně, že v případě napadení Ruské federace mají právo použít veškeré zbraňové systémy, kterými disponují. Jo, takže... Já mám furt ještě takový osobní názor, a je to čistě můj názor, že opravdu, že tam proběhly nějaké interní komunikace a řekli Rusové, jako to je můj názor, možná hloupý, ale já si myslím, že ti Rusové jim řekli těm Američanům, já říkám, diplomatickou cestou nějakou, že prostě ví, co tady dělají za sračky v Evropě, že do jisté míry to můžou Rusové chápat, ale pokud by to vedlo k napadení jako Ruské federace, takže budou směřovat útok odvety, nebo prostě obranný útok, když to tak řeknu, přímo na Spojené státy, protože jako, že strůjce tady tohohle z toho. Ale to řekl Putin. No, jako řekl to, ale si myslím, že tam to řekli vyloženě, že hele, máme tam ponorky, máme tam tady tyhle hypersonické střely a že by jako, víte co, že by odvetu nedělali tady proti nějakým proxy bojůvkám, ne, co by dělali Ukrajinci, oni by to, ale že by přímo. Oni by to zlikvidovali všecko. Oni mají takovou kapacitu, jo, těch jaderných zbraní, že by zlikvidovali jak Evropu, tak ty Spojené státy. A já jsem ještě přesvědčený o tom, že by je podpořila Čína. A Čína dneska, to je nejrychleji se rozvíjející vojenství vůbec. Ty šíleným způsobem stavějí letadlový lodí. No, hlavně marinu, no, dělají. No. Ano. No, já si myslím, že oni se bojí právě konfrontace tam v Pacifiku s Američany. Ano, přesně tak. Oni se... A oni vlastně, Xi Jinping, myslím, to loni říkal, nebo letos snad, říkal, že roční produkce jejich mariny se rovná celkové marině Francie. Ano, že tolik lodí, co má Francie, tak oni udělají za rok. To říkal, myslím, že v loňském roce. Takže oni jako fakt jedou, no. Ale my se od nich budeme radši distancovat, protože jsou bakaní. Jako přesně, tak. Ve všem jedou jako prase, jsou namachrovaní úplně ve všem, ale my se budeme distancovat. Tak jo, pane Michale, máme jo. 20. hodinu, jasné, dáme jasné. Si přestávku a vy, vážení přátelé, můžete psát. Díky za zavolání, s vámi si vždycky dobře popovídám.
Naschle. Tak a vy pište dál SMSky a ve 8:45, až se vrátím, tak můžete zase volat. Teď si pustíme 4 hodinku písničky nějaký a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. Jsem tady zpátky a jsem tady pro vás. Teďka jsem si otevřel mail a mám tady, já ho přečtu celý. Je to do dnešního vysílání. Přišlo mi to dnes ve 7:45, to znamená během toho mého prvního povídání. Dobrý večer. Stejně jako popel manželů Rosenbergových vysypávali estébáci popel popravených po politických procesech na cestě z Prahy. Mnohé historické info je OK, ale asi například nevíte, že v Sovětském svazu byla za Stalina dána do provozu první plynová komora. Zatím jste se ani vy, ani soudru Skála nezmínili o blokádě Berlína. Asi se to nehodí, tak se mějte. Karel od Plzně. Tak vážený pane Karle, v první řadě, já si Josefa Skály nesmírně vážím. Je to jediný člověk z KSČM, kterého řadíme mezi své přátele. Stejně tak jsem si vážil i Jaromíra Kohlíčka, který už tady bohužel není mezi námi. Tito dva lidé byli jediní z KSČM, kteří tady u mě dostali prostor. A je to proto, že já jsem na rozdíl pravděpodobně od vás proti komunistické straně a tomu režimu bojoval. Ale to vám asi nic neříká. Takže nikdy jsem nebyl komunista, naopak. Dokonce jsem byl naháněný, ale to o tom nebudu mluvit. Takže za prvé, ano, máte pravdu, dělali to komunisti a dokonce vím, já nevím, jestli to víte vy, pane Karle od Plzně, při vašem vzdělání, že jeden z mužů Pražského jara, Josef Smrkovský, byl ten, kdo popel Rudolfa Slánského rozhazoval na kladenských silnicích. Konkrétně to bylo, říká se tomu, Dlouhá míle. Je to taková rovinka mezi Jenčí a Unhoští. Tam rozhazovali konkrétně Josef Smrkovský popel Rudolfa Slánského, ani aby neměl ani poslední spočinutí. Takže to vím. A nebyl jediný. Oni totiž ti lidi, kteří se tam potom v tom 68. roce angažovali, tak oni to byli pěkní ptáčkové, kteří například měli na svědomí Heliodora Píku. Tak o tom, že za Sovětském svazu za Stalina byla dána do provozu první plynová komora, nevím. Já se o historii hodně zajímám, hodně se na to nevím o tom, nikde jsem zatím žádnou takovou informaci nesehnal. Ještě se na tom podívám, ale já zatím jsem to nevěděl. A co se týče, že jsme se nezmínili o blokádě Berlína, asi se to nehodí. Já se musím nad tím vaším myšlením smát. Nepřišla k tomu řeč, můžeme se o tom popovídat. Možná nevíte, že po druhé světové válce si 4 vítězné mocnosti rozdělili hlavní město Berlín. Byla to benevolence Josefa Stalina. Berlín dobyla Rudá armáda. Stálo ho to přes 44 tisíce životů. Dobyla ho. A přesto v rámci jakoby spravedlnosti, tak a podle válečného práva, kdo dobije město, tak si ho může nechat, a v rámci spravedlnosti rozdělil Sovětský svaz, tedy pod vedením Stalina, s ostatními vítěznými mocnostmi a rozdělili Berlín na 4 části, nebo na 5 částí dokonce. Byla tam sovětská zóna, americká zóna, francouzská zóna a anglická zóna. Takže 4 části to bylo rozdělené. Zatímco začali Američani hned po válce budovat
budovat strukturu západního Německa a ve východním Německu, kde podle debarkační čáry stály Rudá armáda, tak se začalo připravovat NDR, tak do Francie a Anglie se velmi rychle z Berlína stáhli a své části přenechali Američanům. A Američani, protože Berlín byl otevřené město, Američani okamžitě začali do té východní ruské zóny infiltrovat takzvanou pracovníky takzvané Gehlenovy organizace. Zjistěte si, kdo to byl Gehlen a co jeho organizace dokázala. A tomu se samozřejmě musel ruský směrš bránit. Přeci si nenechá do svého území dát špiony v podstatě. A proto se uzavřel ta část Berlína, která by patřila Sovětskému svazu, a ta se nejdříve uzavřela zátarasy drátěnými, hlídali to vojáci, dokonce tanky tam měli a všechno, a nepouštěli tam nikoho z toho západu. A potom udělali i zeď v 61. roce, aby to oddělili. Protože ve kolobu Berlína bylo NDR v podstatě, tak tam byla domluvená silnice, zásobovací silnice. A jestliže začali Američani dělat Rusům v podstatě na schvále, tak Rusové jim tu silnici zablokovali. Takže tam vznikl takzvaný letecký most. Západní Berlín byl nucen zásobovat letecky, protože tam po silnici to nešlo. Když pominuli ty, bylo to po projevu Churchilla ve Faltonu, kdy v podstatě se rozjela rozstrojená válka. Nakonec se tam udělala výjimka, udělala se tam jedna ta přístupová silnice. Takže není vůbec nic na tom, co bychom o tom, že byla blokáda Berlína, že bychom se o tom nemohli popovídat. Nevidím důvodu, protože to je historický fakt. A mně je úplně jedno, jestli se to někomu líbí nebo nelíbí. Já to říkám vždycky tak, jak to tam bylo a jak se cítím. To znamená, že jestliže... A víme o tom, co Spojené státy dělali v celé své historii. Pane Karle z Plzně, od Plzně, když si umíte hledat na internetu, tak se podívejte do našeho archivu. Tam najdete pořady, které se jmenují 200 let americké agrese. 200 let Američané nedělali nic jiného, než napadali vojensky napadali jiné státy. Žádný jiný stát na světě po tak dlouhou dobu to neprovozoval, jako to dělali Američani. Je to tam popsáno, jeden skvělý člověk to připravoval, tohle 20 let, je to ověřené všechno. A teď už taky tady není mezi námi. A tam se všechno dovíte. A jestliže si tam přečtete například, co dělali v Řecku po válce, tak se nedivím, že ty Rusové je tam do toho svého sektoru východního Berlína nepouštěli a blokovali to. Samozřejmě to odnášeli lidi, jako vždycky. Tak to je jenom ten dám tady další nějakou. Vážený pane Kapale, mohl byste okomentovat, potvrdit či popřít zprávu, kterou vydal deník CZ o nezákonných opatřeních o nošení roušek, který údajně rozhodl nejvyšší státní soud? Děkuji, s pozdravem Milena, píše. Paní Mileno, ten nejvyšší, to není nejvyšší státní soud, to je nejvyšší kasační soud, tedy správní soud, ne státní, správní soud, tak on vydal zrušující verdikty nikoliv proto, že to bylo nařízeno, ale proto, že to nebylo nařízeno v souladu se zákonem, ty roušky. Tam se totiž jedná o jednu věc a bylo to všechny tyhle ty pandemické zákony. Ona si totiž ta vláda myslela, že když mají schválený ten pandemický zákon a předtím měli nouzový stav ten byl za jiných podmínek, ale pandemický zákon, takže nemusí dodržovat legislativní postup. A nejvyšší správní soud to
posoudil jako chybu a zrušil to. To znamená, že fakticky ty nařízení nebyla udělaná podle té legislativy. To znamená, všechna nařízení vlády musí projít ministerství. Musí projít všemi ministerství, kde tam jsou odborníci na ten, který problém. A ne ty ministři, to jsou jenom panáci, ale odborníci. A ti by k tomu měli dát připomínky, zdali to je nebo není podle zákona a tak dále. To se nedělo. Oni to nařídili, ministerstva o tom nevěděla, ti ministerští úředníci, kteří jediní mají informace o tom, jak to správně má být, tak se k tomu vůbec nedostali a zkrátka to vláda vypálila a platilo to a lidi to museli poslouchat a dělat. Takže ne, že by to nejvyšší kasační soud nebo správní soud zrušil ta nařízení třeba těm ty roušky nebo ty rozestupy, ale zrušil to pro nezákonnost, protože nebylo postupované podle zákona. Logicky z toho vyplývá, aspoň já to tak cítím, ale nejsem právník, že jestliže tam nebyl dodržen zákon, tak u nás platí zákony, my se musíme řídit zákony téhle země. Jestliže tam nebyl dodržen ten postup, jak měl být dodržen, to znamená i ty připomínkování ministerstev a tak dále, to kolečko takový, tak bychom to nemuseli nosit. A taky právníci říkali lidem, stejně také nezákonné vymáhání těch hygieniků u těch zahrádek, aby ty lidi, když tam jsou na těch zahrádkách na tom obědě, aby prokázali, že jsou buď očkováni, nebo testováni, nebo že prodělali covid. To je nezákonné, prosím. Ale právníci radili, nikdo totiž, za prvé, nikdo nemá právo vědět váš zdravotní stav, kromě vašeho ošetřujícího lékaře. Ani pracovníci hygieny, ani policajti. To znamená, že jestliže se ti policajti a ti ženský z té hygieny někoho ptali a ten člověk jim řekl, že na to nemají ze zákona právo, že jim nic říkat nebude, že se s nima bavit vůbec nebude, tak mají pravdu. Takže v podstatě i ty roušky by se nemusely nosit. Na druhou stranu, umíte si představit, řeknu vám zase nejlepší, to je na příkladech. Já v těch respirátorech se, jako v tomto počasí se dusím. Špatně se mi v tom dechá. A tak když jdeme nakoupit, tak já vždycky si stoupnu někam stranou a musím si ten respirátor dát z té huby pryč, abych se nadechal. A teď si představte, že se nám to stalo minulý týden, že jsme stáli frontu u ty kasy, předtím jsme stáli fronty u pultového prodeje, teďka stojíme fronty u kasy, je tam 150 kas, funguje jedna nebo dvě a jsou tam fronty na půl hodiny, aby se ušetřili mzdy. A přede mnou stál takovej člověk, takovej ten správný euroobčan. No a já jsem tam stál a měl jsem před sebou ten vozejk a zastál jsem za tím vozejkem. A jak jsem zdejchal v té roušce, tak jsem si musel odkašlat. No ten člověk, co tam vyváděl, že mu kašlu na krk a já nevím, co ještě. Helejte, umíte si představit, paní Hmileno, kdybych si tam nevzal tu roušku nebo ten respirátor, co by takovejhle člověk dělal? Ten by byl schopný se mnou prát na starý kolena. A tak já říkám lidi, je to nesmysl, ale na co se s těmi lidmi hádat? To jsou takový idioti, pak jsem na něj koukal, ten člověk šel s tou rouškou na tom ksichtě nebo respirátorem z toho krámu na to parkoviště, vyložil to z toho vozejku do toho auta, pořád v roušce, v tom respirátoru, uklidil vozejk, sedl do auta a odjížděl v tomhletom vedru, pořád v respirátoru. Umíte si představit, že s takovýmhle idiotem se budete dohadovat o tom, že soud, nejvyšší správní soud, tento nařízení o těch rouškách a těch rozestupech zakázal nebo zrušil? Teď ten člověk
není schopen pochopit, co byste mu říkala, paní Milena. Ale je to pravda, ten byl to nedodržení zákona. Tak já tady mám další telefon, tak si ho vemu. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre. Já jsem vás teď poslouchal ohledně těch roušek a díval jsem se i na ten zákon. A jednak musím uznat i to, že právníci mají pravdu, protože pokud je vydáno rozsudkem jménem republiky označovaný něco, co bylo vlastně opatřením jako nezákonné, jo, tak nikdo nemá právo mě prostě nutit k tomu, abych prostě nařízením vlády vlastně porušoval zákonné normy. To znamená, jako nezákonné opatření, pokud je, tak já nemám nikdo právo, aby mě do toho někdo nutil. Což je asi jako tak, protože je jasné, že by se tím vlastně de facto stal spolupachatelem nezákonného jednání. Já vím, já jsem právě potom říkal na tom příkladu, jestli to vůbec má smysl jít proti těm většině těch lidí a hádat se s nimi. Jo. Ne, pane Vladimíre, lidi asi dělají, co chcou, a ty v tom třeba udusí, když je to baví, jo, ale tady jde třeba o to, já když půjdu třeba někam do obchodu, jo, nebo třeba do autobusu, tak nikdo nemá právo, aby mě na základě rozhodnutí soudu, který uznal, že toto opatření bylo nezákonné, aby mě nutil k tomu, aby se stal spolupachatelem nezákonného jednání. Pane Leoši, říkejte to těm lidem, který by vám, a jsou takový případy, že jsou lidi, kteří odmítali nosit v MHD roušky nebo ty respirátory, tak byli napadeni těmi ostatníma. Jo, proto já říkám, že to nemá smysl se s těma lidma hádat, to si to radši na tu hubu vemu. No, já vám to řeknu takhle. Já to řeknu jako na rovinu. Já se s nima o tom ani jako s těma lidma jako ani nebavím. Jako jo. To, jestli to v čem mi na hubu je, to je jejich problém, ne můj. Ale jo? Váš problém bude, až vás napadnou. No, tak... Tak od toho je tady policie, ale to jako nepředpokládám, protože já vám řeknu, pane Vladimíre, já když třeba jedu i v Brně, třeba tramvají, tak spousta lidí to tam taky nemá, jako jo, takže to je... Ale jistě lidi už na to kašlou, to je jasný, ale tak, já jenom říkám, že jsou idioti, který by z vás byli schopní napadnout, fyzicky napadnout, jenom že to nemáte. No tak to může zkusit zachovám se jinak, že Václav Klaus, který řekl jednou, že je hovňousek, že mu měl dát jistě. No. Tak by mu dát jistě taky. No, no to... jistě. Já, no. Tak jo, no. Pane Vladimír. Tak se opatrujte a všechny posluchače zdravím a vás taky ve studiu. Jasně. A přeju hezký večer a mějte se taky. Dobře, mějte se, naschle. Dobrou. Tak... Vážení přátelé, já jdu na další SMS-ku tady. A zase tady nějaký telefon, tak dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, pane Kapale, Zapletalová ze Zlína. Já první jsem se teda chtěla omluvit, když jsem minule volala, jak tam byl pan Okamura, že jsem se nerozloučila, mě došel kredit nečekaně. A to nevadí. A teď, jak ten pán mluvil tady o těch rouškách teď, tak mně se stalo asi týden zpátky je to, já jsem průduškář a ještě k tomu kuřák, jo? Tak si dovedete představit, co to. Ano, a já jsem taky kuřák. A když jdu trošku rychlejší, anebo je jenom, nemusí být velký kopeček, jenom prostě mírňoučký sklon a já se hned prostě zadýchám. Ano. Jel mi trolejbus, já jsem nastoupila a teď jsem byla zadýchaná, jo? A měla jsem tu roušku pod nosem. A seděla proti mě ženská a teď se na mě tak dívá a za chvíli si ukázala na ten nos a povídá mi prý. No já vím, že nemůžete dýchat, ale nemáte to na nose. No já jsem ji absolutně ignorovala. Jsem si říkala, si kecej, co chceš, babo. Byla jsem ráda, že jsem se mohla trochu vydýchávat. No a takže ty lidi jsou úplně praštění. Prostě jsou, ano. No, ale to jsem se chtěla zeptat. Já teda hlavně volám tady kvůli tomu, jestli už jste slyšela, já jsem slyšela, že americký senát rozhodl, že korona
korona pandemie, že, nebo toto šílenství, co je, že je to vymyšlené. Jestli o tom třeba nemáte nějakou zprávu nebo něco? Nevím, vím o tom, že, to za, že akorát tohleto uvedl stát Texas, protože to je v jeho pravomoci, tak stát Texas v podstatě zrušil veškerá opatření kvůli koronaviru. Jakože to je zbytečné. Ne, no jo, ale o tom to já se nebavím. To prý, jakože americký senát, že rozhodl, že to je prostě... Nevím o tom. Nečet jsem to zatím. Nevíte o tom. Nevím, nečet jsem. Nikde jsem to nečet. Já pročítám všechny možný servery každý den, ale tohle to jsem nikde nečet. Tak možná, že to tady taky schválně nenapsali, jestli se to... Ale nečetl jsem to nikde. Nevím, já jsem právě teď si přehrávala komentované zpravodajství na vysílači. Inženýr Jaroslav Tichý to tam komentoval a ten to tam právě říkal. Tak, nevím, tak, jestli to někde získal, on já to nečetl. Jo, dobře. Nevím. Dobrá tedy. Tak přeju vám teda pěkný večer i posluchačům zatím. Dějte se, naschle. Tak, já se teď dostanu k tomu SMS-se, něco to otevřu. Dobrý večer, pane Kapale, díky za přínosný pořad. K panu Volnému, ano, vím, že jej obhajuje starší, že jej obhajují starší paní a vůbec přitom neskoumají, co je volný blok. Ona i podobní neskoumají, jak vznikl, jak jsou podobní lidé doslova okouzleni jeho demonstrativním postojem, že hraje na protesty. Lidé neskoumají historii. Věřím, že posluchači Svobodného rádia jsou moudří, bohužel mimo tuto množinu se lidi lehce nechají zblbnout, píše paní Marie. To je přesně ono, paní Marie, máte naprostou pravdu v tom, že ti lidé nemají ani ponětí, a proto já to tady opakuju, ale říkám, lidi, kteří nás neposlouchají, tak se to nedozvědí. Tak proto já opakuji, jak neustále, jakým způsobem se dělá politika pro lidi. Ta politika se nedělá na náměstí, tam už je tisíckrát ten politik, to je přesně, oni vyčítali Okamurovi, že nešel na demonstraci proti tomu zákonu na ochranu veřejného zdraví, což je teda strašlivý návrh tam byl. Jak tam byl pan Volný a jak tam burácel. No, Tomio Okamura místo toho jednal s politickými stranami napříč spektrem, namísto toho, aby vyřvával nebo vykřikoval něco na náměstí, jaká je to svinárna, tak on s těmi politiky jednal a výsledek byl, že se to zamítlo. Kdyby tam nejednal, ale kdyby byl na tom náměstí, tak by sice byl vidět, mohl tam hřímat, ale ten zákon by se třeba přijal nebo dal na pořad jednání. Takhle se dělá politika. Ne tím, že se hřímá na náměstí, provolávají se hesla. Ona se politika nedělá ani u mikrofonu ve sněmovně, protože tam můžete tisíckrát na ten mikrofon před televizníma kamerama říct, měl by se zákon, já jsem proto, aby se pandemický zákon zrušil. Můžete to zopakovat do nekonečna. Můžete si tam vzít židli, sednout si tam a vyprávět to až do druhého dne do rána. Ale nic to neudělá, protože jsou to jenom příspěvky do diskuze. Pokud se chce něco změnit, tak se musí sednout a sepsat paragrafové znění novely, zákona, jakéhokoliv, anebo změnu, ale v paragrafovém, a to je práce. A to je práce, která je opravdu, řekl bych, dost těžká, musí mít člověk dost vědomostí. A většinou se to dělá i s právníky, protože to se navazuje na další a další zákony a další normy. A tady potom může něco se změnit. Tímto návrhem změny zákona, novely zákona a tak dále. Nikoliv u mikrofonu jenom keci. To jsou jenom proklamační keci. A znova to opakuji, podívejte se všichni, paní Marie, vy to určitě víte, ale ať se podívejí všichni, kteří si myslí, že pan Volný dělá pro lidi všechno možné, kolik těch pozměňovacích návrhů nebo novel nebo návrhů nových zákonů
předložil do sněmovního tisku od roku 2017. Ani jeden, a lže, teď já to tam předkládám, není to tam zaznamenané. Ani jeden, protože se to všechno eviduje. Tak, taková je pravda. Další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, ještě jednou telefonu do Žbutský, já volám na základě toho, jak vám volala před chvilkou ta paní ohledně toho kongresu Senátu Spojených států. Ano, je to pravda. Teď v pátek tomu bylo týden, kdy byla dokonce i tisková konference, je to i dokonce na YouTube, že který označil prostě tady tu koronavirovou jako pandemii, jako za velký podvod, který byl financován některými zajímavými kruhy a jednotky museli jednat aj kvůli tomu, protože došlo k úniku e-mailu doktora Fauciho, kterou odvysílala TV Fox News, takže aj kvůli tomu musela prostě aj ten senát prostě jako jednat. Tak ano, je to pravda. Takže jo, díky, já teda YouTube nesleduju nikdy, tak a nikde jsem to jinde nečetl, takže jsem to nevěděl, takže díky za informaci. A já jsem to, abych řekl pravdu, k nám se to dostalo až v sobotu, jako brzo ráno, kolem 3 hodiny, protože to, že tam máme posunutý čas, že jo, protože tady je to od nějaký 6 hodin, já jsem to dokonce aj živě aj vysílal v rádiu. Takže a jinak jako to bylo jenom takové nedoplnění, a jinak ještě jednou dobrý večer, mějte se, pane Vladimíre. Dobrý, díky, naschle. Tak já tady teďka vemu mail, zase mi přišel do vysílání přímo a zdravím, pane Kapale, co říkáte na vyšetřování policistů, kteří zatkli feťáka a on později zemřel? Dovedu si představit, že už se hledá obětní beránek, na kterého se úmrtí tohoto zbytečného individua hodí. Není přece možné, aby v našem idolu USA za toto byl policista potrestán a v České republice tomu bylo naopak. Když jsem viděl v televizi video z tohoto zatýkání, myslel jsem, že policisté odchytávají nějaké zvíře, jaké ta smažka vydávala skřeky. Je to tu horší a horší. Za chvíli se na tyto živočichy nebudeme smět ani špatně podívat. K vaší větě, že lidé volili Grosse, protože byl mladý a pěkný, tak jsem si vzpomněl, že takto volili důchodci z nějakého domova. Byla o tom i reportáž a tam babičky říkali, že paní Bobošíkovou volili, protože je taková hezká paní. Snad se toto nebude opakovat a lidé budou volit politiky podle toho, co pro lid a národ dělají a kteří je neslibují, ale své sliby plní. Musíme doufat, že národ dostane rozum a zvolí dobře, tak jako při volbě pana prezidenta. Pěkný podvečer přeje Fanda. Tak já jsem to viděl, protože toto video s tím zatýkáním to bylo na Facebooku, že na YouTube já nechodím. A on opravdu, to bylo jako když chytají nějaký zvíře a s takovýma lidma se těžko nakládá. On prej podle toho, co jsem potom si přečetl, tak v té sanitce se nezemřel na základě toho zákroku, ale na základě nějakého předávkování nebo čeho, nějaké drogy. Jenomže, pane Fando, z tohohle toho nic nebude, protože ten mrtvej byl bílej. Kdyby byl černej a byl takhle světovaný a byl v takovém stavu zvířecím jako tenhle, no tak by se i u nás z toho udělal humbuk. Protože Amerika, přesně jste napsal, USA náš vzor. A tam dokonce napsal nějaký právník v tom případu toho Floyda, že neexistuje, aby nedostal ten policajt exemplární trest, protože kdyby ho nedostal, tak by tam ten BLM rozpoutali občanskou válku. Takže i když ten policajt ho nezabil, protože byl taky světovaný a podle pitevní zprávy, té správné pitevní zprávy, nezemřel na to zakleknutí, tak musí být ten policajt odsouzený. To je jedna věc. A druhá věc. Já jsem zásadně proti tomu, aby policajti kdekoliv na světě a proti komukoliv
zaklekávali na krk a dělali tohleto. Dělají to i naši měšťáci, dělají to všichni a já jsem proti tomu. Jestliže těch policajtů je tam pět a je tam jeden delikvent, tak těch pět ho spacifikuje tak, aniž by ho museli zaklekávat na krk, že ho ve stoje mu ty ruce narvou dozadu a zajmu tam ty pouta. Tohle to je jenom a jenom na zastrašování lidí těma policajtama, tohle zaklekávání. Já bych to zakázal zákonem všude po světě, protože jestliže ten člověk je nebezpečný, tak těch policajt tam není nikdy sám nebo dva. Vždycky jich je tam víc. Vždycky. A neříkejte mi, že by si i s velikým svetovaným chlapem, že by si policajti neporadili, nehledě na to, že existují tasery, jo, a všelijaký tyhle ty pepřový spreje a všechno, že toho člověka úplně v podstatě znemožňují tím. Takže ale tohleto zaklekávání na ty krky, já to zásadně odmítám. To je nelidské a odporuje to veškerým lidským zásadám. Já to nesnáším a budu se snažit o tom hovořit s politiky, jestli bychom aspoň tady u nás nemohli tuhletu módu zaklekávání na krk, aby jsme to mohli zakázat, protože to je strašlivý. Já to nesnáším. Domnívám se, že to je naprosto zbytečný. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapále. Myslíte, že bude po létě opět lockdown jako minulý rok? Jak to asi může dopadnout? Nechají rodiče očkovat své děti? Jaký je váš názor? Toto je již na revoluci. V Rakousku chce malý, učatý Soroš chlapec Kurz alias Gauner Shorty zavést covid pasy. Super vysílání. Díky, Petr z Prahy. Pane Petře, tak jak to dopadne? Podívejte se. Já jsem četl dneska jsem četl takový článek od imunologa a ten tvrdil, že ten virus už mutuje a zmutuje v podstatě tak jako chřipečný virus. Jo? A jak každý rok na podzim a v zimě tady byly chřipky, tak ten virus přijde zase na podzim. A zase bude lockdown. Už se nás na to připomínají. Oni nás vůbec nebudou chtít pustit z těch roušek a z těch respirátorů. A já se domnívám, že tak, jak to tedy jsem se dozvěděl, že to americký senát odmítnul, tak bychom to měli odmítnout my, protože je to humbuk. Je to humbuk. My jsme sice měli za 3 měsíce vyšší úmrtnost než jiná léta a pěkně dlouho to bylo, ale teďka je otázka, jestli to taky nebylo tím, že tady nebyla u těch starších lidí ta péče, která tady byla dřív. Vemte si jenom na příklad toho pana, teďka nevím, se z těch spirituál kvintetů, který zemřel, protože se díky covidu nedostal k zubaři. A dostal zánět do dásně, je to hlava, a zemřel na to. Kdyby nebylo covidu a lockdownu a byl šel k zubaři, no tak by tady žil. A jsou tady další a další. Elektivní následná péče, ta byla úplně zrušená. Já svým lidi, kteří byli na těžkých operacích a skoro 3/4 roku nebyli na kontrole, protože je tam nesměli brát. Vím o tom, že tam byl člověk na opravdu velmi závažné cévní operaci a když ta musí chodit na kontroly, jestli ta céva je průchozí, nebo jestli jak to vůbec vypadá. No 3/4 roku, nebo skoro rok tam nebyl, protože se nesmělo brát jenom covid. Kolik těch lidí za tu dobu zemřelo, protože nedostali tu péči? To je právě ta otázka. To nám nikdo neřekne, tohleto.
To nikdo neví, nikdo se to neto. Ale tím nechci říct, že ten covid, že to je nějaká chřipečka, je to svinstvo. Je to strašlivý. Chřipka je proti tomu směšná záležitost, protože já jsem to měl a nechtěl bych to dostat. Na druhou stranu, jak nám tady píše pan Petr, jestli nechají ty rodiče očkovat své děti. Víte, oni to udělají tak, že budou jim házet takové klacky pod nohy, že ty lidi, ty děti nechají očkovat, aby měli klid. Nejenom rodiče, ale i ty děti. Co to udělá s těmi dětmi, jestli o tom budou se moct rozmnožovat někdy v budoucnu, o tom se nebude přemýšlet. Ale podívejte se, spousta lidí píše na Facebook, že se nechali očkovat jenom proto, aby mohli jet s tím covid pasem na dovolenou k moři. Oni nevědí, co to s nimi udělá, protože to tam žádné tyhle ty v podstatě zkoušky nebyly. Je to pořád ve fázi experimentu a proto to nemohou dát ze zákona ty státy povinné, že to vše bude povinné, ale snaží se ty lidi zblbnout, aby se dobrovolně. A každej, a to vím od kamaráda, který se nechal očkovat tím Pfizerem, on tak mi říkal, že musel podepisovat revers, že to postupuje dobrovolně a nebude se v případných potížích na nikom hojit. Stát od toho dá ruce pryč, farma od toho dala ruce pryč, lékaři, kteří to očkují, od toho dali ruce pryč, ty technici. Všechna odpovědnost je jenom na tom člověku, který se nechá očkovat. A to je podle mě velmi podezřelé. Velmi podezřelé. A taky víme o tom, že už tam jsou i a ne zrovna málo počet úmrtí, který ovšem při každé nové vakcíně, z tomu se člověk nevývá. Ne, jako tomu se žádná firma neubránila. Když se dělali, zkoušeli vakcíny na tuberkulózu, tak tam byly taky, tak tam byly taky nějaké úmrtí. Tak co tam bylo dál? Jo, že ten Kurz, že chce, ano, Gauner, oni si tady myslí hodně lidí, že Kurz je nějaký, ne, je to lidovec, prosím vás. A podívejte se, jakým způsobem se zbavili podvodem a vymyšleným scénářem, jakým se zbavili Svobodných, když byli ve vládě, kvůli tomu jednomu nahranému rozhovoru s tou herečkou nebo na nastrčenou ženskou, jak elegantně se jich zbavil, aniž by museli být volby, skoro krátka je vyšoupli z vlády, takže já Kurzovi nevěřím, protože je to lidovec. A lidovci v Evropském parlamentu patří k nejhorší zvěři. Tak, no a ty covid pasy. Ono to, pane Petře, dopadne tak, že my, kdo nebudeme chtít se nechat očkovat a kdo se nechce nechat šťourat v nose, tak hold, ten covid pas nedostaneme a nebudeme moc cestovat. A já říkám, ať si to strčej za klobouk, než abych do sebe nechal píchat nějaký koktejl, o kterým nevím, co je, jestli mě to zapít za půl roku nezabije, jo, tak to se radši vzdám toho cestování. Dobrý večer, další SMS-ka pana Kapele. Je možno pohovořit, jak byl vybrán básník Machar k Svobodným zednářům? Děkuji, Michal 62. Tak já jsem svýho prastrýce nezažil samozřejmě. On byl dokonce velmistrem zednářské lože československé, Josef Svatopluk Machar. A on o tom nerad hovořil i se svojí sestrou, tedy mojí babičkou. A tak mi babička jenom řekla, že on pobýval za Rakouska-Uherska, pobýval ve Vídni a tam, aby se dostal na nějakou úroveň, tak mu bylo nabídnuto, aby vstoupil do té zednářské lože, že ti zednáři si navzájem pomáhají. A takže on tam vstoupil právě kvůli tomu, aby se dostal na ten post, který chtěl, úřednický. No a potom, když se tady v podstatě rodil nový československý stát, tak
přijel jsem do republiky, tehdy pomáhal Masarykovi, aby Masaryk dostal profesuru, tak on mu musel napsat obhajobu profesury císaři přes noc. Ohromná práce, přes noc napsal Josef Svatopluk Machar tomu císaři tu supliku, aby jmenoval pana Masaryka profesorem. On nechtěl. No a přišel za ním tehdy nějaký člověk a říkal, je to zařízené. My jsme se dozvěděli, že jste přítel pana Masaryka. Pan Masaryk je i náš přítel, stejně jako vy, takže ten dopis musíte dejte tomu poslovi, který to tam odveze, ale už je to zařízené. Byli to zednáři, to zařídili. No a právě potom, když se stal Svatopluk Machar blízkým spolupracovníkem Tomáše Garrigua Masaryka, tak byl zvolen, protože to se volí v zasvěcení, já nevím, takovýhle tyhle ty, takže byl zvolen velmistrem Československé lóže svobodných zednářů. A takže to je všechno, co on o tom vím. On o tom nerad, pane Michale, hovořil a ono se o tom vůbec málo hovoří. Ale budu tady mít příští týden, myslím, pana Hynka Berana, to je velký odborník přes energetiku a budeme se bavit nejen o energetice, ale i o svinstvech, co dělají piráti v Praze na lidi. Tak se můžete zeptat, protože pan Beran byl taky velmistrem lóže, československé lóže zednářské. Byl vyhozen. Můžeme se o tom popovídat. Další SMSka, poslední, protože máme 9 hodin. Dobrý večer, 400. výročí jedné z největších tragédií našich dějin a antirouškaři ho stále řeší do bezvědomí. I opačný extrém je extrém. Normální lidi si vyjdou stříc a neřeší víc jak rok do zblbnutí. Zdravím, Petr z Dětkase. Pane Petře, to je přesně ono. Víte, já jsem čet kdysi takovou ruskou knížku. Napsal to spisovatel, který se jmenoval Vitalij Bianky. A bylo to o přírodě a o lidech, kteří se v té přírodě byli spjatí, o Sibiři, to bylo o Tajze. A tam právě byl jeden Evenk, to jsou ty místní národy, no? A oni mu nutili v době, kdy se tam uchytili bolševici, aby nosil čepici s červeným páskem, takhle šikmým. A on to nechtěl nosit, protože jim to zapovídal nějaká jejich pohanská víra. A měli z toho problémy. A on tenhle ten člověk potom v té knížce říkal, tak já to nebudu nosit a oni mě zbijou, anebo mě můžou i zastřelit. Tak si tu pásku na tu čepici dám, stejně ji nevidím, ať mají radost. A když tam nebudou, tak si ji sundám. A přesně totéž já řeším s těma respirátorama nebo rouškama. Nechci vyvolávat rozepře, hádat se, protože Jan Werich tvrdil, že hádá-li se člověk s blbcem déle jak půl minuty, hádají se dva blbci. A já tím blbcem být nechci, tak se s nima nechci hádat, tak si to na tu hubu dám a vždycky si to strčím dolů, protože se potřebuji nadechat. Tak, ale znova říkám, je ten, tady ten trouškovný a tohleto, je to, máte naprostou pravdu. Namísto, aby jsme řešili, a já jsem to čekal, že se budou ptát lidi, posluchači naši, na to, co všechno znamenalo poprava těch 27 českých evangeliků nebo protestantů, tak jsme řešili zase roušky a zase covid. Takže ten covid a mezi náma řečeno, já jsem přesvědčený o tom, že se na podzim zase objeví jako v loni a zase budeme zavřený doma. Tak to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct, vážení přátelé. Já se s vámi loučím a na závěr si pustím nějakou písničku, takovou příjemnou od Lichovců a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě to je všechno. Ze studia Beta přeji vám dobrou noc.